který nám přinese bez pochyby tvrdé bomby z obou stran. Za Borovičku Borec se do oktagonu po dlouhé pauze vrací se 100% rekordem do boxerského klání ve váze do 85 kg Marek Mazuch. Ta jeho oficiální váha je 84,4 kg. 6 zápasů, 6 vítězství v rámci MMA. Plus spousta dalších zápasů v rámci boxu a také K1. No a proti němu borec, o kterého jste si hodně psali, muž, se kterým jsme podepsali nový, dlouholetý a hodně zápasový kontrakt. Borec, který tady předvedl jeden ze zápasů roku s Davidem Kozmou v titulové bitvě, kde byl sice neúspěšný, ale vaše srdce si bez pochyby získal. A tím je z Brazílie, from Brazil, Leandro Apollo Silva. Zápasů v MMA, 25 vítězství, jedna remíza. Boxová na svém kontě už také 9 profesionálních zápasů s velmi těžkými soupeři a Marek Mazuch bude zítra bez pochyby jeden z nich. Apollova oficiální váha je 84,8 kg, 84.8. Silva versus Mazuch a velmi zajímavý stand-down.